prostě je boxer z Brna, působí dnes jako trenér Centru bojových sportů v Brně, Aleš Vitálky. Toto je jeho profesionální debut pro modrý Ludový Plachetka. Na treningu.
Zadní háka, přední na žebra. Zopakuj to. Drž si ho, a rychlý údery, jo? Dámy a pánové, máme tady výsledek. Oba dva vodce do středu, both fighters in the middle of the ring, please. Máme tady vyhlášení, victory ceremony. Vítězem na body se stává vodec v rohu modrém Ludovít Plachetka. The winner is in the blue corner, Ludovít Plachetka, representing Czech Republic. Druhý zápas dnešního závěrečného profesionálního pokusu, který pořádá sport Ivan Steinkorn a za českou stranu pánové Miroslav Pešta a Janek Dominec. Druhý zápas bude ve váze do 72 kg na 8 kol po 3 minutách. So the next fight is a professional 8 rounds and 3 minutes fight in the middleweight. And I'm calling to the red corner, Červený rok. I'm calling to the red corner, Attila Kiss from Czech Republic.